Ahoj, vítám vás v tomto videu, ve kterém se podíváme na plošné integrály druhého druhu. Protože tyhle ty integrály pracují s vektorovým polem, tak nebude od věci si vysvětlit logiku toku skrz nějakou plochu. Dejme tomu, že tady tenhle ten obdélník bude průřez hadicí, já vím, hadice bývají kruhové, ale ten obdélník se mi tady hodí trochu více, a tu hadici dáme třeba do řeky. A ta řeka je charakterizovaná tokem vody. Jo, tady prostě tyhle ty červené vektory budou charakterizovat rychlost toku té vody. No a ta plocha má nějakou velikost a zároveň vůči tomu toku je nějak natočená. Dejme tomu, že já si tady vyberu bod a v něm vztyčím normálu té plochy. Tu normálu budu směřovat směrem jakoby za obrazovku. No a dejme tomu, že ta normála by byla rovnoběžná s vektory té rychlosti. Tím pádem ta voda by tekla kolmo do plochy. Když si budu chtít vypočítat velikost objemového toku, což je vlastně veličina vyjadřená v metrech krychlových za sekundu, tedy jaký objem mi za vteřinu proteče tou plochou, tak to se dá určit pomocí součinu rychlosti a velikosti té plochy. Když si k tomu dosadím jednotky, tak ono to jednotkově odpovídá. No a tenhle ten vztah platí v situaci, kdy ta voda teče kolmo do naší plochy. Pokud by se stalo, že ta voda by tekla pod nějakým jiným úhlem, nebo bychom třeba tu plochu natočili trochu jinak, tak vlastně mezi tou normálou a tím vektorem té vody už je jiný než nulový úhel. Ten úhel si nazveme jako alfa a budeme jej muset nějak zohlednit, protože čistě v extrémním případě, kdyby ta voda tekla rovnoběžně s hranami toho otvoru, tak nenateče do té plochy vůbec, jo? Takže ten úhel určitě hraje nějakou roli. No a to se vyjádří pomocí násobení kosinem alfa. Jo, tohle to je vlastně obecný vztah pro tok, když mám nějaký vektor, který mi symbolizuje tu tekoucí veličinu, velikost té plochy, a tady mám úhel mezi těma dvěma veličinama. Přičemž můžeme si to celkem jednoduše ověřit, když ta alfa je 0 stupňů, tedy to je ten minulý případ, kdy voda tekla kolmo do otvoru, tak kosinus 0 je 1. Naopak, pokud ta voda teče jakoby podél toho otvoru, no tak v tu chvíli ten úhel je 90 stupňů, no a kosinus 90 stupňů je 0. Tím pádem ten tok je nulový, jo, nic do toho otvoru neteče. V minulých videích o plošných integrálech jsme si ukázali, že plochu můžu vyjádřit vektorem. Ten vektor můžu nazvat S. Přičemž vím, že velikost toho vektoru S mi dává velikost té plochy, a ten vektor S je vlastně kolmy k té naší ploše. Jo, tím pádem mám zajištěnou známou velikost i směřování té plochy. No a když si uvědomím, že tady mám vlastně vektor, tady mám taky vektor, a doteďka jsem se na to díval jakoby na velikosti, jo, na velikost rychlosti a velikost plochy, tak co je velikost vektoru krát velikost druhého vektoru krát kosinus úhlu, který mezi sebou svírají? No, to je skalární součin. Jo, takže já si tok nějaké veličiny skrz plochu můžu vypočítat jako skalární součin toho toku a plochy, skrz kterou ten tok teče. Poslední věc, co ještě potřebuju zmínit, je to, že u plošných integrálů druhého druhu budeme pracovat s něčím, čemu budeme říkat kladný směr normály. My si totiž stanovíme, že když ta veličina, když ten tok poteče plochou jedním směrem, třeba sem, tak takový tok budeme označovat jako kladný, a naopak, kdyby ta veličina, v tomto případě voda, tekla opačným směrem, tak takovýhle tok budeme značit jako záporný. V tomto případě, pokud teda voda teče do hadice, tak to bereme jako kladný tok, a když voda teče ven z hadice, tak jako záporný. Děláme to proto, abychom při různých znaménkách toho toku byli schopni mu dát nějakou geometrickou interpretaci.
No a prakticky v příkladech tu kladnou a zápornou stranu budeme označovat tím, kam si řekneme, že bude mířit kladný směr normály. Jinými slovy, mám tady tu hadici, normálu jsem postavil tak, že míří za tu plochu, tím pádem ten tok, který bude mířit za tu plochu, tedy v kladném směru normály, prostě bude kladný. No a když tohle všechno víme, tak se můžeme podívat na to, jak plošné integrály druhého druhu fungují. Ten zápis vypadá takto. Je to integrál přes nějakou trojrozměrnou plochu φ a zároveň tou plochou teče nějaké vektorové pole f a tenhle ten plošný integrál vlastně vypočítává množství toho toku vektorového pole skrz tu naši plochu. To vektorové pole se skládá ze tří složek a my jsme je zvykli označovat jako p, q a r. Přičemž každá z těch složek je proměnná x, y, z. Jinými slovy, prostě máme tady funkci, která každému bodu v prostoru přiřazuje nějaký vektor a ty jeho složky jsou popsány funkcemi proměnné x, y a z. Plocha, přes kterou budeme integrovat, je tady tato parabolická válcová plocha popsaná rovnicí z rovná se x na druhou minus 1. Známe i její omezení, víme, že pro naše účely tady, když promítnu tu plochu do roviny x a y, tak ta oblast má hranice na x od 3 do minus 3 a na y od 2 do minus 2. To je tady ten černý obdélník. No a aby to zadání bylo kompletní, tak si musím říct, jaký tok budu považovat za kladný. Jinými slovy, kde já budu brát normálu té plochy jako kladnou. No a já si třeba jako zadavatel toho příkladu usmyslím, že kladná normála bude směřovat jakoby pod tu parabolickou plochu. Jo, takže všechno, co poteče dolů, tak to budu považovat jako kladné. Plošné integrály druhého druhu dělají to, co je vlastně popsáno tímto vztahem. To znamená, oni si vezmou nějaký malý element té plochy a já třeba použiju to, co tady není úplně malé, ale pro naše účely to bude stačit. A dejme tomu, že tohle to je prostě nějaký malý roviny element ds. Ten má nějakou svoji normálu. A toto mi vlastně představuje vektor, který popisuje tu plochu ds. A zároveň ta malá plocha je v nějakém bodě, který má nějaké souřadnice. A my známe předpis toho vektorového pole, takže já jsem v tomto bodě schopný určit vektor, který to vektorové pole tady vytváří. No a když tyhle ty dva vektory skalárně pronásobím, tak získám velikost toho toku, který teče tímto elementem. No a ten plošný integrál udělá to, že tenhle ten proces udělá na všech malých elementech ploch skrz celou tu naši modrou plochu. Praktické počítání toho plošného integrálu potom závisí na tom, jak ta plocha je zadaná. My ji tady máme explicitně zadanou a to nás vede podobným směrem, jako u explicitně zadaných ploch, když jsme měli ty plošné integrály prvního druhu. Tam platilo, že my jsme schopni to ds popsat jako normálový vektor krát dx, dy. Na rozdíl od těch integrálů prvního druhu nás ale teďka nezajímá velikost toho elementu ds a nepočítám tady velikost toho normálového vektoru, ale já prostě potřebuju jenom tento zápis, jo, bez velikosti. A to kvůli tomu, že ten vektor ds je tady v tom vektorovém tvaru a budu používat ten vektor do skalárního násobení. Teď tím pádem potřebuju určit normálový vektor. No a protože jsme u explicitně zadaných ploch, tak tam ten normálový vektor můžeme vypočítat přes parciální derivaci zadání té plochy podle x, potom podle y, no a potom tady už potřebuju jenom jedničku. V našem případě, když zderivuju x na druhou minus 1 podle x, tak dostanu 2x, tím pádem tady mám minus 2x. Když budu derivovat podle y, tak tady mi vznikne 0 a potom mi tady zbývá jednička. No a já jsem teďka určil
normálový vektor té plochy, jenže já potřebuju to, co jsem vypočítal, ještě porovnat s tím, co já mám definováno jako kladný směr normálového vektoru. To se dá celkem snadno určit. Vemu si třeba bod na ose x, tady tento, tedy 2, 0, 0. A když určím normálový vektor v tomto bodu, tak když tady dosadím 2, 0, 0, tak budu mít minus 4, 0, 1. No a tenhle ten vektor v tomto bodě má tu zetovou souřadnici kladnou. Takže on tady někde zde míří někam nahoru. Jo? Nemíří dolů, tak jak jsem si tady nadefinoval. Takže toto budu muset při počítání toho integrálu zohlednit tím, že před něj dám znaménko minus. Proč? No, je to to samé, jako u té situace s hadicí. Já bych si mohl říct, že kladnou stranu budu brát jako tuto a zápornou jako tuto. Jo? Takže tady tok na tu přední stranu budu brát jako kladný. Jenže když já udělám skalární součin vektoru rychlosti té vody s vektorem té plochy, který vlastně míří na druhou stranu, tak mi tam vyjde tím skalárním násobením kladné číslo. Jo? Ty vektory totiž svírají úhel menší než 90. A to mi neodpovídá tomu, co jsem si řekl, že chci brát jako kladný tok. Jo, takže když se mi toto stane, tak před ten integrál budu muset dát záporné znaménko, abych to kompenzoval. Takže co zatím víme? My víme, že tady budu integrovat skalární součin předpisu toho vektorového pole, které si teda do toho integrálu už můžu vložit. A jako druhý v pořadí bude násoben ten element ds. Ten si umíme vyjádřit pomocí tohoto předpisu. Takže ten normálový vektor tam dávám v této obecné formě. Jo? Nikoli v této, to byl jen pomocný vypočet. Takže tady můžu psát minus 2x, 0 a 1. A dx, dy. Co mi tady ale chybí, popřípadě přebývá, jsou dvě věci. Neznám integrační oblast, což ale není problém, protože hnedka vidím, že moje integrační proměnné jsou x a y. Pro x je rozsah všech těch souřadnic na naší ploše tady od minus 3 do 3. Takže tyhle ty meze půjdou dovnitř. A pro y, tak tady vidíme, že ten rozsah je od minus 2 do 2. Potom je tady problém v tom, že mám tady integraci podle x a y, ale tady mám z. No ale protože my integrujeme na naší ploše, tak já vím, že všechny ty body mají zetovou souřadnici popsanou tady touto rovnicí. Takže já za to z můžu dosadit tento předpis. Takže za z tady dám x na druhou minus 1 a to samé zde. No a poslední věc, co tady potřebuju ještě dodat, je to znaménko minus kvůli tomu problému s kladným směrem normálového vektoru. Já tady tím pádem ještě předtím, než se pustíme do samotné integrace, udělám takový sumární závěr toho, co zatím víme o tom, jak se ta integrace provádí. A tedy, když máme plošný integrál přes nějakou plochu φ z vektorového pole, tak já tu integraci provádím tak, že zohledním to, co je kladný směr normálového vektoru, tomu vektorovému poli nahradím proměnou z tady touto funkcí, která mi vlastně popisuje tu plochu. No a pak už jenom potřebuju vypočítat normálový vektor a proměnné jsou x a y. Vlastně tady probíhá takový průměr té plochy do roviny x, y. Jo, to je naznačeno vlastně tady. Ještě zmíním určité předpoklady, které musí být splněny, aby ta plošná integrace vůbec šla provést. Stejně jako u plošných integrálů prvního druhu, potřebujeme jednoduchou hladkou plochu a zároveň potřebujeme, aby to vektorové pole bylo definováno na všech bodech naší plochy. Pojďme se vrátit k té integraci. Než budu integrovat, tak bych se měl zbavit tohohle skalárního součinu. O skalárním součinu víme, že tam násobíme prostě ty jednotlivé pozice těch vektorů a pak je sčítáme.
Takže tady to bude x plus y krát minus 2x. Jo? Takže to máme minus 2x na druhou, minus 2xy. Toto krát 0 mi dá 0. No a toto krát 1 bude pouze toto. No a já už to rovnou roznásobím. Tam budeme mít x na třetí y minus xy. Uzavřu dx, dy. Ještě jednu malou úpravu tu můžu udělat. Mám tady tyto xy, které když sečtu dohromady, tak mi dají minus 3xy. Tak, prvně budeme integrovat podle x. Co je y, to beru jako konstantu a integrovat x na různé stupně už umíme celkem snadno. Když zde dosadím ty meze, tak sudé mocniny se mi tu vyruší, protože 3 na druhou je 9, minus, minus 3 na druhou, to je 9, jo, to se mi tady odečte. Takže když to zjednoduším a zrychlím, tak mi tady zůstane pouze toto a tím pádem tady bude minus integrál od minus 2 do 2 z minus 2 třetin krát 54 dy. Což když se ty minusy vyruší, tak tady bude plus a z tohoto nám vznikne 36. Dále ta integrace už bude velmi snadná, protože integrace 36, to je 36y v mezích od minus 2 do 2, což nám dá 72 minus minus 72 a to nám dá plus 144. Tohle to je výsledek celé té integrace. I když nám dovnitř vstupovaly vektory, tak výstup toho plošného integrálu druhého druhu je číslo, protože to, co jsme očekávali, je nějaký tok. Na závěr bych ještě chtěl zmínit jednu takovou formální připomínku, která vás může hodně mást u zadání těch dvojných integrálů druhého druhu. My jsme počítali se zadáním, které vypadalo zhruba takhle. Jo, měli jsme tu zápis toho vektorového pole a naznačené skalární násobení s tím elementem plochy DS. Velmi časté zadání ale může vypadat takto, což naraz nevypadá, že by s tou levou stranou mělo úplně něco společného. Ale to, co tady je na té pravé straně, což je vlastně jako úplně to samé, tak je jenom naznačený výsledek toho skalárního násobení s tím elementem DS. Jo, toto je vlastně první složka toho vektorového pole, druhá, třetí. No a teďka proč na první pozici je dy/dz, na druhé dx/dz a na třetí dx/dy. Když to hodně zjednoduším, tak každý z těch výrazů mi jenom naznačuje, že se jedná o nějakou složku toho normálového vektoru, přičemž jedná se právě o tu složku, která tady chybí. Jo, tady to je xová složka toho normálového vektoru, toto je ypsilonová a toto odkazuje na tu zetovou. Je to taky dáno tím, že já když chci určit tok té xové části toho vektorového pole, tak ten tok teče plochou, která je kolmá na směr x. A to znamená, že má jakoby své strany z a y. Jo, je to takové trochu matoucí, ale vám stačí vědět, že bez ohledu na to, jak třeba by ty pozice mohly být promíchané, tak ta proměna, která v těch diferenciálech chybí, tak ta vám dává informaci o tom, v jaké pozici při tom vektorovém násobení se nacházíte. Takže kdybych toto dostal zadané a vím, že ten normálový vektor má souřadnice minus 2x, 0, 1, no tak prostě vím, že toto budu násobit minus 2x, toto budu násobit 0 a toto 1. No a celému tomuhle guláši násobení potom prostě jenom připíšu dx, dy a pokračuju v tom integrálu tak jako zde. Takže jako vždycky rekapitulace toho, co jsme se dneska naučili. Víme, že plošné integrály druhého druhu počítají tok vektorového pole skrz nějakou plochu. V zadání takových úloh dostaneme informaci o tom,
jaký směr normály uvažujeme jako kladný. Ten samotný proces počítání toho plošného integrálu prvně zahrnuje to, že tady proběhne nějaký skalární součin toho vektorového pole a elementu té plochy. Přičemž ten element plochy je charakterizován normálovým vektorem, no a když ta plocha je explicitně zadaná, tak tady ještě doplníme dx, dy. U takových ploch ten normálový vektor víme, že se počítá takto. No a když to dáme dohromady, tak proběhne tu nějaký skalární součin, z toho dostaneme nějakou funkci, kterou budeme integrovat, a integrační meze jsou dány vlastně průmětem té plochy do roviny x, y. No a podle toho, jaká ta orientace normály, kterou jsme vypočítali vůči kladnému směru je, tak tady dáme minus nebo necháme plus. Tím se vlastně ten plošný integrál převede na integrál dvojny, no a ten už umíme hravě spočítat. Já vám děkuju za pozornost a v dalším videu se podíváme na plošné integrály druhého druhu u ploch, které jsou popsány parametricky. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ plošné integrály ještě lépe procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Propočítáme tam plošné integrály prvního i druhého druhu na explicitně i parametricky zadaných plochách a také Gauss-Ostrogradského a Stokesovu větu. Měj se.